Pane Farský, co očekáváte od Josefa Síkely v jeho nové roli? Tak očekávám, že bude kvalitním a silným eurokomisařem, který bude skvělým nejen reprezentantem České republiky, ale hlavně reprezentantem Evropské unie, který bude umět komunikovat Evropskou unii i zpět do České republiky, který nebude říkat o Evropské unii, že to je něco jako oni a Česko něco jako my, ale který bude prostě pracovat pro Evropskou unii a pro Českou republiku jako součást Evropské unie. Předpokládá se, že pan Síkela by mohl dostat vlivné portfolio z energetického ranku, lépe řečeno, my bychom rádi. Obstojí podle vás při tom grilování, jak tomu říkají, na podzim? Tam padají, předpokládám, nepříjemné otázky a není to asi procházka růžovým sadem. Tak jak já znám Josefa Síkelu, tak je to skvělý komunikátor, vždy výborně připravený a také člověk, který dokáže reagovat i na nepříjemné otázky velice odlehčeným a vtipným způsobem. Myslím, že to tomu v tom evropském hearingu nebo grilování, jestli chcete, pomůže a že tam nemám. Nemáte žádné obavy? Rozumím. Ivane Davide, obstojí Josef Síkela při tom slyšení s tou historií, kterou má a s těmi schopnostmi, které prokázal? Pokud se jedná o to grilování, tak tam může někdy obstát i někdo, kdo se umí vyjadřovat velmi vyhýbavě, takže je velký problém ho přistihnout při nějakém selhání. Rozumím, tedy nemáte velké iluze o tom dotazování, ale jestli jsem vás dobře poslouchala, říkáte, že se to může vyvinout nějak jinak. Jak jinak? Vy jste podrobovali opakovaně Josefa Síkelu kritice, nicméně teď je, počítám v zájmu České republiky, ho podpořit. Vnímáte to tak, pane Davide? No já stále jaksi nerozumím této úvaze vzhledem k tomu, že od každého komisaře se očekává, že bude hájit zájmy Evropské unie a že nebude nadržovat členskému státu, odkud přichází. V tom případě tedy nerozumím tomu, proč je tak velmi důležité, aby právě zástupce nominovaný českou vládou dostal nějakou oblast řízení, ve které nesmí pomáhat podmínkám v České republice. Nerozumím to, nedává to žádný smysl a nikdo mi to zatím nevysvětlil. Já bych vám odpověděla, že je to možná proto, že v ten moment bude mít vliv, ale pan Farský to ví, předpokládám, lépe než já. Proč je to důležité, pane Farský? Já možná překvapivě dám částečně za pravdu panu europoslanci Davidovi, protože skutečně on není vyslancem České republiky. On je jenom tím nejvýše postaveným Čechem v evropských strukturách, jenom v úvozovkách. A on může odvést obrovskou práci právě v tom zpětném vnímání Evropské unie zpátky do České republiky. Ale nemůže nějakým způsobem protežovat Českou republiku, dávat ji dopředu. On nastavuje pravidla pro celou Evropskou unii. Ale podstatou je, že to musí být skutečně silný kandidát, protože když trošku to zjednoduším, ono nejsou slabá a silná portfolia, oni jsou jenom slabí a silní eurokomisaři. A u Josefa Síkely jsem si jistý, že on tím silným eurokomisařem dokáže být.